Jsou to dva týdny, co jsme vysílali první část představení spolku IZPP. Pamatujete si, co tato zkratka znamená? Že by IZ, ideální zemědělství, PP, perfektní potravinářství. Přestože věřím, co se týká výrazných českých zemědělců a potravinářů, že by tato slova v této zkratce byla pravdivá, ve skutečnosti to znamená iniciativa zemědělských a potravinářských podniků. Vítejte u Potravin z domoviny. V první části představování IZPP jsme mluvili o výrobě a zpracování mléka, o vepřovém a drůbežím mase a jejich zpracování. Lehce to dohledáte v archivu na internetu. V dnešní druhé části dopředstavíme komodity členů spolku IZPP, vejce a typy chovů nosnic, králičí maso, rybářství, ovoce, víno. Zaměříme se také na půdoochranné technologie a na kvalitní krmiva pro hospodářská zvířata. Znáte hlavolam, zvaný ježek v kleci? Já si nelámu hlavu nad ježkem, ale nosnicemi, protože podle odborníků, s nimiž jsem mluvil, právě paradoxně, v kleci se jim daří nejlíp. Jsou tady chovy samozřejmě v oblacených klecích, jsou tady chovy ve voliérách, jsou tady chovy na podestřelce a jsou tady chovy venku na výbězích. Jednoznačný věc je ta, že ze všech hledisek, jakoukoliv je vždycky nejlepší to, co je nejdál, čemu ta společnost nejdál došla. To znamená vytvořit pro to zvíře optimální podmínky, aby dávala co nejlepší užitkovost. Ať chceme nebo nechceme, tak ta nejlepší užitkovost a kvalita vajíčka a vůbec toho, co konzumuje z toho vajíčka, co znamená žloutku a bílku, je nejlepší z klecových chovů. Plně chápu, že to zní nelíbivě, že nedávno přijatý zákon o rušení klecových chovů u nás se mnoha lidem líbí. Ale existují fakta, která mi potvrdila významná česká odbornice na vejce. Ta říkají, že slepice se nejméně bojí predátorů, změn teplot, napadání od jiných slepic, když je v kleci. No, není to hozená rukavice právě pro váš názor? Tak hezky do mě. Podívejte se na Facebook nebo Twitter, prosím, napište nám tam váš názor. Hodně lidí si myslí, že ty slepičky nemají to, co by měli mít a co by pro ně bylo přirozené, ale opak je pravdou. Za ty desetiletí, kdy jsou ušlechtěné ty nosnice, tak jsou vyšlechtěné na to, aby měli klid. Slepice je zvíře hejna do 20 kusů, ale jsou v větších skupinách, tak samozřejmě dochází k kanibalismu, dochází k velkému rušení tam vznikají stresy a tam jsou velký problém. Nosnicím jsme v našem seriálu věnovali notný prostor co by tématu, ale to i proto, že to nese zprávu o tom, že nejen u nosnic, ale i v jiných komoditách se mnohdy na úkor výrazných českých zemědělců nenosí názor založený na zdravém selském rozumu. Proč třeba má míst králíka přes půl světa z dovozu? Když odjakživa ten český patřil na náš stůl, co by si pomyslel můj děda, když koupím cizí, že jsem, no, v rámci členů spolku IZPP se o české králíky stará Rabit a další partnerské firmy. Známe, odkud je chov, známe, odkud je komponent pro směsi, víme, na jaký úrovni je dělaný a od koho je, a máme vlastně kontrolu pak při výrobě chovných směsí, máme kontrolu na jaké kvalitě je voda, máme kontrolu veterinární ve stáji, kde se sleduje řada dalších věcí, jako vlhkost, vysvětšení uličité, proudění vzduchu a tak dále. Takže tady každý vidí nebo ví o tom, že všechno je pod kontrolou a nemusí mít strach, že dojde, že bude konzumovat něco, co když by to věděl, by nekonzumoval, tady si to může dohledat kdykoliv. Krmí se hlavně směsí, která je přesně vyvážená, to, co králík potřebuje, tam velké množství vlákniny. Ta směs je postavená tak, aby to vyhovovalo tomu zažívání králíku, protože to má speciální zažívání, má nejdelší získa své velikosti, má nejdelší vlastně trakt, v kterém teda se zpracovává, to znamená, potřebuje hodně víc vlákniny,
takže se vlastně musí tvořit zhruba 50 a 60 % tvoří komponenty, které jsou s vysokou vlákninou, to znamená otěžka a potruby. No a zhruba 20 a 30 % je tam pak krmení jaderného a pak jsou doplňky. Takže proč je to doplňkový maso, to si musíme říct jednoznačně. Bylo to vždycky maso chudých, dneska to je maso bohatých, protože králík má nízkou výtěžnost, protože má kůži, která se stahuje a to je něco jako podobného jako u hovězího. Takže tím pádem to maso je podstatně dražší a je i větší náročnost odchovu. Takže to maso je ale z hlediska dietetického ještě lepší než druhý maso. Takže proto má své místo na trhu a hlavně lidi, kteří chtějí žít, řekl bych, dietně nebo na vyšší, nevětší dietě, tak pro ně králíčí maso je určitě velkým přínosem. Obdobně jako u nosnic je králík tvor, který by se venku bál predátorů a nejklidnější je v hnízdě, kde se cítí opravdu bezpečně. Klid znamená jeho pohodu. Dokonce mu přes den pouští rádio, aby se nebál lidského hlasu, když třeba přijde veterinář na kontrolu. Tím, že se na jatkách stahuje králičí kůže a na maso se nesahá, je toto maso z hygienického hlediska zcela čisté a také to je jeho mimořádná výhoda. V Česku je samozřejmé, že každý jeden kus, včetně vnitřností, prohlédne osobně veterinární kontrolor. A když by, nedej Bůh, vzal králík do zaječích, je v IZPP podnik s rybářstvím, kde se neříká uplavala a kde také neplatí, že kvalitu nechali plavat. Ryba to je v podstatě důležitý maso z hlediska konzumace nenasycených mastných kyselin. Pokud nikdo nemá odpor k rybě, tak z hlediska dietetického a výživového je ryba potřeba v jídelníčku byla. To je zásada první. Co se týká pak rozlišení domácích a zahraničních, tak domácí a zahraniční to jsou obrovský rozdíly. Jestli vezmeme u nás rybu, která se dováží tamhle z Vietnamu, tak to je v podstatě ta ryba chovaná na odpadech. To znamená, to, co se vypouští, ten binec, který jde do moře, tak na tom je chovaná. Tak tam se to chová, tam se chytá, tam se loví a tam jde to sem. Co se týká lososu, tak tam je to obdobný. Ta situace, já jsem měl tu možnost, protože jsme chtěli kdysi zpracovávat lososí maso, tak jsem byl se podívat v Norsku, jak se to teda chová. Takže se to chová všechno v obrovských koncentracích, takových velkých kruhových sítích, kde v podstatě jedna ryba na druhý, kde tam dělají takovou obrovskou koncentraci na tom pobřeží. Tak ty ryby mají řadu nemocí, je to dost problematické. Takže jsem si nikdy nemyslel, že lososí maso mám rád a ho konzumuju. A je to losos, který je chytaný běžně v moři, tak toho je v jednotkách procent. Více jak 90% těch lososů se dělá v těch farmách. Neviděl bych problém až tak ani tak ve výživě, ale hlavně bych viděl problém v tom zdravotním stavu, aspoň nám to tam ukazovali. Takže že ten zdravotní stav mají problém a že to má různý plísně a každou chvíli něco. Takže to obrovským způsobem používá léčení. Takže samozřejmě potřebujeme ryby, o kterých chceme mluvit, to znamená ryby těch našich producentů IZPP, jako teda Rea Holdingu, který to dělá hlavně v rybníkách, kde na tím kontrola je to, nemusí se to léčit, ty ryby jsou zdraví, jsou pod kontrolou, takže my jsme se měli, pokud budeme dělat ryby, tak bychom měli dělat tam, kde nemusíme léčit a tam, kde jsou v normálních vodách. Znamená, aby to nebylo ve vodách, které jsou nějakým způsobem znečištěny. Do zdravého jídelníčku patří také ovoce. V IZPP mají člena, který se mu věnuje velice. Už jsem téma nakousnul. Jak je to dál? Češi byli vždycky tak dobrý ovocnáři, že
vyrobili tolik, kolik je potřeba, a vždycky ještě byli vývozci. Byli to dříve zahradníci, dneska jsou to velký producenti, ale je nám obrovský problém s počtem hektarů, který klesají, a je to jenom proto, že zase nedokáže se stát postarat o to, aby vytvořil stejné podmínky, jako mají v zahraničí. U ovocnářů je to úplně jednoznačné. Vysoká kvalita českého ovoce a ohromný důraz na jeho zdravotní nezávadnost nestačí. Hektary českých sadů každý rok mizí, aby se k nám mohlo dovážet ovoce cizí. O jeho kvalitě asi nespekulujeme, když ho nakupujeme. A přitom stačí tak málo jen se zamyslet. A proč tedy ne u sklenky vína od členů iniciativy zemědělských a potravinářských podniků? Vždyť podle odborníků jsou právě naši vinaři nejenom pracovití, šikovní, ale jsou i v obhajování svých zájmů příkladně nejdál. Vinaři dokázali tím, že každý má rád víno, každý jim chce pomoct, tak ty dokázali to, co bychom měli dokázat u všech ostatních plodin a u vší ostatní produkce, jak rostlinný, tak živočišný. Řada podniků je v oblasti vinařských z té iniciativy, takže už z té přirozenosti, že je v oblasti, kde se daří vínu, tak tím, že jsou to podniky většinou na dobrý úrovni, takže i to víno je na té úrovni, která je pro obyvatele velice zajímavá, protože ty vína se vyhrávají na různých soutěžích a jsou to vína špičkový. Ne tím, že si to řekneme, ale tím, že jsou oceňovaný. Mluvíme o produktech, českém jídle a pití, co potřebujeme k žití. Ale nebýt půdy, o kterou se dobře staráme, potraviny nemáme. Ovšem i půda potřebuje žít. A aby žila, musíme na ní rozumně hospodařit. Když podlehneme dovozům a na naši půdu se vykašleme, tak naše žití nebude k bytí, protože to ovlivní i okolní přírodu. Půda je vlastně, to je vlastně národní bohatství, to je dar. My jsme s tou půdou měli hospodařit tak, jak s ní hospodaří podniky iniciativy zemědělských a potravinářských podniků. V těchto podnicích se vlastně mluví a dělá se podle toho nejnovějšího, co ve světě je. Tyto podniky se snaží vlastně se seznámit se vším, co je to nejnovější. Jde o velké podniky, které si mohou dovolit vlastnit ne jednu drahou, ale hned několik takových nejmodernějších půdoochranných potřebných technologií, které se v kombinaci používají a využívají podle počasí a situace tak, aby byla půda v co nejpřirozenější přírodní kondici. Chrání se tím voda, život v půdě a v přírodě okolo. Dbá se o co nejpřírodnější přístup. Například se v Pivkovicích používá satelitem řízené zapravování přírodní kejdy jakožto hnojiva přímo do půdy k semínkům rostlin. Bez zápachu, beze ztrát, ekologicky v protierozním systému, v nejrozumnějším šetrném provázání rostlinné a živočišné výroby a s efektem maximálního růstu plodiny. Vždyť jsme mnohým západním zemím také díky podnikům IZPP příkladem v užívání přírodních hnojiv. Skutečně, jen se o tom asi moc nemluví. A ještě dnes nezapomeneme na kvalitní česká krmiva pro hospodářská zvířata, kterými se podniky IZPP také zaobírají s velkou péčí. Jde o krmiva, která musí být nekompromisně v optimálním stavu. Nesmí být žádný prvek v minimu, co platí nejenom pro půdu, ale to platí pro výživu zvířat. To znamená, tím, že máme mezi sebou podniky, které se starají o doplňky krmiv, který se starají o vitamíny, starají se o další stopové prvky, které musíme mít v tom krmivu, tak samozřejmě si vytváříme podmínky k tomu, že to zvíře dostane to, co vlastně ten organismus potřebuje a na co je to zvíře vyšlechtěné. Kdybychom nedokázali tyto detaily řešit, tak bychom určitě ty výsledky, které dneska jsou, že spotřeba krmení na kilo drůbežu masa je 1,5 kg, že spotřeba u vepřového je 2,60 kg, 2,65 kg, do 2,70 kg. My jsme nikdy tyto výsledky nemohli mít, pokud by ta
krvná dávka nebyla kompletní. Jste zralého věku a máte bohaté životní zkušenosti, pak věřím, že smysl spolku IZPP chápete. Nebo jste mladí a všechno máte teprve před sebou, pak věřím, že spolek IZPP potřebujete. Pokud sdílíte můj názor, pak dovolte, abych i vaším jménem členům IZPP poděkoval. Díky. No a vy se mějte hezky a naschledanou.